Abo! Nelly! Nelinka! Dobrý den. Abo! Abo! Nelly! Abo! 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 Ti to krade, byť, to je lům. Nelly, Nelinko. Abo! Abo! A ti to ukradne. Abo! Nelly, Nelinko. Abo! Bom, no tak to vytáhni. A bom. Šaským blíž, jde to tam obě. Nelly. Bom. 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 Jo, dáme víc. Au. Au, kousně. Bom. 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 Co si tam vezmeš? Si tam budem na. Vem si to a běž. Podav si tě, běž. Kde mu to dáme? Na? Jo, já mám to. Na, vem si to. Jdeš taky? To si bude dělat. Abo! Dáme pejsko? Jo, to vezme. No, si to jo. Podívej, dáme. Wow.